Ahojte všichni, vítám vás na natáčení dalšího dílu Neděle s Verou. Tento díl je malinko odlišný od těch ostatních nedělích s Verou. V ostatních nedělích vždycky se bavím o nějakém tématu, které mi buď to vy navrhnete, nebo já vymyslím. Ale tentokrát si v této neděli s Verou chci před vámi koupit koně. A nebude to leda jaký kůň, to koně jsem vybírala díky vašim reakcím na Instagramu a jedná se o toho nového Magica. Já jsem se ještě nekoukala, co všechno jste mi vybrali. Ptala jsem se na toho, jaké koně si mám koupit, jestli toho takového zeleného. Nepamatuju si, jak si ty oba koně jmenují, takže jsem tam dala na výběr, jakože buď to zeleného nebo fialového, jaký si vezmu set, jakému dám jméno a kde si jim budu trénovat. Při tom tréninku si můžeme říct nějaká témata, o kterých jsem s vámi chtěla mluvit, může to být cokoliv. Ještě uvidím, co to bude, nemám to připravené, ale uvidím, co mi napadne. No, už asi rovnou teda můžu na to místo, kde se prodávají, což si myslím, že je Moorland. Ano, je to Moorland. Tak jedeme tam. Tak, jsem to u nich a rychlostí se podívám, jakého jste mi tady vybrali. Jednoznačně určitě vyhrál ten růžový, takže tento tedy. Hlasovalo pro něj 300 lidí a proto druhého 189, což taky není moc. Já jsem očekávala, že spíš naprostá většina bude hlasovat pro toho růžového a jenom pár lidí pro toho zeleného. Tyhle si koně jsou moc zajímavý, že pochází vlastně z Pandorie, teda aspoň si myslím, já jsem si ještě nečetla ten jejich popisek, pak se určitě přečtu. Protože na sobě mají ty pandorijské znaky a dokonce i tak jako záčí, se mi zdá. Se dívám. Ale je fajn, že si můžete vybrat v jakékoliv lokaci, což ukážu potom, až si ho hned koupím. Že si můžete vybrat, jestli chcete magickou podobu nebo normální podobu koně. Tak, jdeme teda na tohoto. Tak, a teď jméno. Já jsem se vás ptala na jméno, takže já vyberu nějaké úplně náhodně. První, který mě zaujme. Já jsem tak random proskrolovala tu stránku a chtěla jsem, aby se mi pár jmen ukázalo a já bych si z nich vybrala. A tady mě zaujalo jméno Obsidian Warrior. Tak jestli toto budu mít ve výběru, protože ten výběr je někdy náhodně seřazený, teda nemyslím náhodně seřazený, ale z náhodného výběru. Takže se vám někdy může stát, že jestli chcete s kamarádkou udělat stejné jméno koně, tak tam prostě nebudete mít úplně všechno, myslím, vygenerované. Takže Obsidian mám. A Warrior... Warrior, jo. Takže Obsidian Warrior. Děkuju moc tady Very Azzy za nápad. Tak jdeme na něj teda. Tak já se rovnou podívám, co tam máme dál. Já jsem se pak ptala ještě na set, který si mám vzít. A prstem jsem najela na černou. Takže si teda vezmu černý set. Proto se to stáje. Udělám ho asi čistě černý, když tam není žádná jiná barva navíc. To jsem teda random vybrala. Tak jdeme na to. A myslím si, že se to k tomu koni bude i hodit, protože on je celkově takový černý. A má na sobě jenom ty fialové znaky. Tak, já jenom koukám, kam patří můj kůň sem. A toho nového, kterého mám? Obsidian. Tady, Obsidian Warrior. Tak už ho upnu sem. On je to model Clydesdale a já mám Clydesdale určitě moc ráda. Třeba tohle z toho úplně zbožím, jak mám. A hodně lidem právě vadilo, že ti noví mečici mají tvar toho Clydesdale. Osobně si myslím, že toto zbarvení by lépe sedělo nějakému jinému koni, třeba kdyby to byl, nevím, Andalus nebo Freeze. Magica Freeze vlastně tady ještě ani nemáme, myslím. Takže by to vypadalo možná malinko lépe. Neříkám, že tyhle ty nevypadají dobře, mě se moc líbí, ale říkám, že by Star Stable Team mohl malinko to vylepšit tím, že by tam právě dali jiné plemeno. No takhle vypadá ve své normální formě, tak vypadá moc hezky. Tady mi přijde, že má takové zvláštní stínění.
Chřiva se asi nebude dát změnit, ale má tam takovýhle hezký copánky, to se mi moc líbí, fialový. A fialové oči má taky. Jinak sám o sobě má fakt hezkou barvu. Černohnědá, taková prostě klasická. Tak, nasadím toto a půjdu udělat teda ten set. Tak, toto jsou ty staré podkovy. Můžu vidět, já vždycky vyhazuju. Já to nastoupím milion, když se mi stane se sedlem. Ty vypadá fakt moc hezky. Se těším, až si k němu udělám nějaký fialovo-černý set třeba. Teď teda jenom čistě na černý. Tak uvidíme teda, co vytvořím. Tak, myslím si, že to nevypadá nejhůř. Čistě černý set, teda jsem snad dodržela. Ale černé vlasy bohužel nemám. Teda aspoň myslím. Já si to radši zkontroluju. Kdyby náhodou. Ne, černý vlasy nemám, ale vezmu si tyhle. Černo-červený. Tak. Tak fajn. A poslední věc, na kterou jsem se vás ptala, bylo, kde mám trénovat. Tak se podívám na výsledky. A většina z vás teda, nebo ne většina, ale nejvíce z vás hlasovalo pro Jorvik. Tak teda pojedeme tam. Tak, teďkon je druhý den od toho, co si koupila tohoto koně. Chtěla jsem to celé natočit v jednom dnu, ale vzpomněla jsem si pak, po tom, co jsem natočila začátek té neděle s Verou, tak jsem si vzpomněla, že vlastně ten den mám trénovat s klubem v okolí Jorviku, takže bych vám nemohla natočit trénink na tom místě, který jste vybrali. Tak jsem se ta rozhodla to přesunout na další den, dneska je neděle. Včera byla svota, kdy jsem se tohle z toho koně kupovala. Mám už i čtvrtý level, protože jsem právě trénovala s tím klubem trochu. A jo, taky jsem si ještě změnila set, teda se omlouvám, já si víte černý, já vím, ale nechtěl se mi teď vracet zpátky do stáje, takže jsem to ponechala takhle. Set to nevadí. A můžeme se tam vrhnout na trénink a přitom vám řeknu pár věcí, které jsem teda chtěla. Tak já si ještě vydám ty kef. Jedna taková věc, která mi už leží v hlavě docela dlouhou dobu, ale nechtěla jsem o tom s vámi nějak moc mluvit, ani vám to nějak říkat, protože to je takový téma. Nechci říct úplně choulostivý, ale jo, choulostivý. Chtěla jsem s vámi mluvit o tom, jak někteří z vás mi píšou zprávy typu jestli s váma půjdu hrát, jestli můžu přijet sem a sem, jestli můžete do klubu a tak podobně. Předtím, než si teď řeknete, jo, tak co, tak Vera je samozřejmě youtuberka, že bude jí psát hodně lidí, tak jí to vadí a tak. Ne, vůbec. Mě to nevadí, když mi píšete. Já jsem moc ráda, když mi někdo z vás třeba napíše nějaký názor, nebo když si mě zeptá na nějakou otázku ohledně Star Stable. Já vám moc ráda odpovím. Ale poslední dobou mi přichází neustále každý den třeba 5 zpráv stejného typu. Tak vám chci říct, abyste mi tyto zprávy už neposílali, protože já už si je budu jenom prostě zobrazovat a nebudu odpovídat, protože neustále odpovídám na to samé. A někdy těm samým lidem odpovídám třeba 3x. A jsou to ty otázky typu, jestli s váma půjdu hrát. Já když už jsem na Star Stable, tak jsem prostě v náhodný čas, kdy zrovna se mi chce na Star Stable, kdy mám náladu se mít, tak sem jdu. Nemám to naplánované, takže jestli byste se třeba se mnou chtěli naplánovat nějak čas být na Star Stable, tak to je skoro nemožný, protože já třeba v jeden den řeknu, že jo, budu na Star Stable 6 hodin, ale přitom přijdu třeba až 8. Mění se to, záleží. A toto jsem minule párkrát dělala, že se se mnou chtěli takhle setkávat, tak jsem si říkala, jo, tak jim řeknu nějaký čas a setkáme se jim, že pak se to pořád odkládala, protože jsem zrovna třeba neměla čas, něco mi do toho vlezla a tak podobně. Takže od té doby to nedělám.
abyste si nemysleli, že třeba mi to nějak vážně vadí. Vůbec mi to nevadí, já jsem za vás všechny moc ráda, že máte třeba zájem si se mnou zajezdit a tak. Je to skvělý, ale bohužel na vás nemám čas na všechny. Když už třeba teďko jsem na Star Stable, tak ráda jezdím s mojí kamarádkou, děláme různé úkoly. Ona teda začala hrát Star Stable nedávno, takže jezdím s ní, někdy třeba pomáhám s úkoly, děláme trénink a tak podobně. Takže když se mě zeptá, jestli by mohli jet za mnou, nebo jestli může jezdit se mnou, tak já vždycky musím říct prostě, že ne. A neberte to vážně, jako že jsem hrubá nebo něco, ale je to tak, že prostě zrovna dělám něco jiného a chci být s někým jiným. Takže toto bych byla moc ráda, kdybyste všichni nějak pochopili a abyste mi už nepsali teda zprávy typu, že jestli se mnou můžete setkat a tak podobně. Pár z vás mi třeba píše, že byste mě chtěli vidět jakožto klub, tak to někdy řeknu, že ano, že proč ne, ale ne vždy řeknu, ne vždy na to kývnu, takhle, protože právě kvůli tomu, že zrovna dělám něco jiného a když se za Star Stable, tak chci zjezdit právě s mojí kamarádkou třeba. Ale opravdu to neberte tak, že chce vás nějak zbavit nebo něco. Vážně ne, já bych moc ráda si s vámi všemi zajezdila, ale bohužel teda to nejde. Pak další zprávy, které mi přichází hodně často, taky každý den, jsou zprávy typu, jestli můžete do klubu. Pokud si chcete zjistit nějaké informace o mém klubu, tak se prosím podívejte na Instagram Fantastic Jackers Riders Army, který tam máme. Tam také sdíleme naše srazy a při těch srazech my nabíráme nové členy. A ty členy nabíráme do Army, protože v Riders máme už plno. A já zase myslela, že to lidi ví, ale pravděpodobně asi ne, takže já to tam budu muset asi napsat nějak do bia, nebo já nevím. Ale prosím, už se mě neptejte v mých zprávách, protože váže se vás ptá hodně denně. Třeba váže 7 lidí a já pořád odpovídám to samé. A pak ty lidi nechápou, že kdy jsou ty srazy a jestli teď můžu udělat sraz a jestli za nima můžu dojet a přidat je. Ne, prostě. Předávám váže na těch srazech, je to tam napsané, to jsou prostě pravidla našeho klubu, že předáváme pouze na těch srazech. A asi teda chápu, že to někteří z vás neví, takže jestli se ptáte, nebo jestli se mě zeptali, a já jsem vám třeba neodpověděla, tak se omlouvám, ale je to z toho důvodu, že mi to váže píše třeba 6 lidí denně a pak už se mi nechce všem odpovídat jednotlivě. Takže vám to říkám takhle jako celku, ti z vás, kteří by chtěli do klubu, jsem moc ráda, že lidi chtějí do našeho klubu, samozřejmě, ale musíte si prostě tu informaci o tom, kdy nabíráme a jak nabíráme, zjistit na našem Instagramu. Já to tam teda ještě připíšu do toho bia, že přidáváme váže na těch srazech, kde budete mít na našem storyčku, když nás budete sledovat, tak na našem storyčku bude i sděleno, kde a kdy budeme nabírat. Všechno to tam prostě bude. Takže se mě nemusíte teda ptát, že jestli můžete do klubu, všichni můžete do klubu, kdo přijdou na ten sraz a řeknou teda, že chtějí do klubu. A Renata Blue Star vás pak předá teda do Army, protože my Riders už jsme plní. Ale znovu upozorňuji, že já jsem moc ráda, když mi někdo z vás napíše cokoliv, ale jenom tyhle tři druhé otázek mi prosím nepokládejte, protože už jich je tolik, že už jsem jima přehlcená a váže už se mi nechce na ně odpovídat. Takže tak teda. Nechtěla jsem o tom s váma mluvit, protože si říkám, že vás nechci nějak urazit, nebo nechci vás nějak odradit od toho, abyste mi napsali, když se na něco třeba chcete zeptat. Ale chtěla jsem otočit z toho důvodu, abych si ušetřila práci právě s těma zprávama, aby mi každý den nepřicházely pořád ty samé věci, i když odpověď je na všechny vlastně stejná. Ještě teda jedna věc. Ohledně mého Instagramu chci udělat takový komiks, ne teda kreslený, normálně s fotkama ze Star Stable, až bych tam předávala jenom jako bubliny, jakožto text. Inspirovala jsem se Star Stable Instagramem, tím hlavním, jak mají, protože tam taky mají takový komiks. Sice teda kreslený, ale moc mě to nadchlo udělat taky nějaký příběh ve tvaru komiksu. Prostě typ komiksu, jestli mě chápete. A mám už i nápad v příběhu, který to bude. Budu na to určitě potřebovat nějaké lidi,
ale jestli budu někoho konkrétně potřebovat, tak vám dám vědět. Zatím teda mám dost lidí, kteří by tam chtěli hrát, takže se mi nemusíte ptát, jestli by se tam mohli hrát, já si když tak někoho najdu. Nebo se třeba budu ptát na Instagramu, kdybych chtěla nějakou velkou skupinku lidí nebo něco takového. Ale mohli byste mi napsat možná na Instagram, kde se tam budu ptát, a vaše komentáře k tomuto videu. Tak vy tam můžete napsat, co si o to myslíte, jestli je to dobrý nápad, jestli byste o to vůbec měli zájem, nebo jestli, nevím, jestli to vůbec má cenu dělat takhle. A to by bylo asi všechno, co jsem vám chtěla v této neděli s Verou říct. Zase pokud máte nějaké otázky nebo cokoliv, nebojte se mi určitě napsat. Znova teda se omlouvám, jestli jsem někoho z vás nějak třeba urazila tím, co jsem říkala o tom, že mi pořád někdo píše ty samé zprávy. Omlouvám se, ale prostě jsem vám to musela už říct. Tak snad to nějak ničemu nevadí. No a to by teda bylo asi vše, tak se uvidíme zase u dalšího videa.